tak já vím, že má lepší forehand, z toho hodně útočí, z toho backendu tolik ne, ale vlastně ona hraje i dobře na síti a bylo to, ona hraje takový klučičí z toho, že vlastně ty chopy a tak. A musela jsem to udržet ve hře a ona teda pak udělala víc chyb, takže to asi rozhodlo, no. Tak vlastně já jsem měla 3-0, 4-1, pak jsem měla výhodu na 5-1, tam jsem dala kousek out, no, ona se pak zvedla, začala hrát líp, začala chodit na síť a asi tam jakoby se trošku lámalo, pak vlastně jsem si udržela servis na 6-5, tam teda jsem měla 5-3, docela smůlu, tam dala tu lineu na ten setball, ale pak vlastně já jsem jí dala prase na sebou, takže se to zase vrátilo a pak už vlastně mi přišlo, aby jsme byli docela takový, jako, že jsme moc nemohli, jsme si hráli furt ty kraťasy a tak, takže už to asi bylo jenom o tom, kdo tu výměnu díl vydrží, no. Před zápasem jsem nebyla teda skoro vůbec, jsem to se divím teda, ale pak při tom zápase trošku ještě, když mě táhli ty záda, takže to bylo takový pro mě docela těžký, ale jsem ráda, že jsem to zvládla ve dvou setech, no. No, já už mám od druhého kola, mě nevím, jak něco mě tam táhne, prostě jakoby přezade mi to jde až do kolene a vlastně dneska mi došlo i do břicha, takže to bylo takový už nepříjemný při servisu vlastně, ale i ve výměnách mě to jakoby bylo jenom při servisu ty kola předtím, ale dneska už to bylo znát i ve výměnách, takže jsem ráda, vlastně jsem to zvládla ve dvou setech, že jsme nehráli na 3, no. No, mě to tam střílí, mě už to střílí do celého těla, já si potřebuji odpočinout a uvidíme, jestli se to zlepší nebo ne, no. No, tak asi vlastně ty poslední 3 zápasy, co jsem hrála, tak tady ten, nevím, ono to bylo v něčem jakoby těžší, v něčem lehčí, že tak tady vlastně dělala víc chyb, vlastně ta ve čtvrtfinále víc běhala, takže to je takový, že se to nedá úplně určit, ale vlastně ona dneska mi docela pomohla nějakýma chybama, takže asi to rozhodlo, no, taky. Babička si to dává na screen, taky to dáme, si to vystaví. No, teďka 2 dny jakoby nebudu hrát a já myslím, že to přijde, to je jenom z toho, prostě jak jsem hrála ty náročné zápasy, tak jakoby... Takhle při zápase ani tolik ne, jak kdybych tady měla stejně, tak mi to bude hodit asi víc, no, takhle na to ani nemyslím, jakoby jenom když jsme hráli ty další výměny, tak je to takový, že už jakoby fakt už jdu do posledních sil, ale jako ani si toho nějak nepřijímám při tom hraní, no.